Jako hlavní rozhodčí se představí pan Miroslav Trávníček. Na čaráku budou asistovat pan Robert Šrejma a slečna Natálie Čampišová.
90. minutě navýšilo počet žlutých karet v tomto zápase i domácí mužstvo. Dostali hráč číslo 14 Jarda Kožela, no ale už jsme slyšeli závěrečný hvíz, který ukončil utkání 7. kola krajského přeboru mezi domácími FK Mohelnice a mužstvem Prostu u Přerova.